Díky, Zuzu. Kam jdeš? Jdem do parlamentu, čau. Mhm. Aše je i naše město. Chceme mluvit a být vyslyšeni. Například by se nám líbilo kino v Aši, ale sami na to nestačíme. Potřebujeme posily. Pokud je ti 12 až 25 let, přidej se k nám! Přihlášku najdeš na webových stránkách Městského domu dětí Sluníčko v Aši.